Čau lidi, já jsem Hogi a dneska tady mám pro vás takovou trochu netradiční hru a jmenuje se Zip, je to free onlineovka, kterou jsem našel úplně náhodou a ovládáte tady takovýhleho malýho panáčka, ze kterým se musíte dostat jednoduše k tomu bílému čtverečku, který vidíte vpravo dole. Háček je v tom, že vy můžete chodit jenom po těch barvách, které jsou jiný než jste vy sami. To znamená, že já jsem teď fialovej, můžu chodit po oranžovej, ale jakmile se proměním na oranžovýho, tak propadnu. Tak já jdu do dalšího kola, abych vám to ukázal názorně na nějakých složitějších levelech, abyste viděli, o co jde. Tak třeba tady vidíte, tady jsou jiný barvy. Já jsem pořád fialovej a můžu procházet černou. Černá se bere prostě jako vzduch, tu můžete procházet vždycky. To znamená, že když tady skočím z toho okra, tak propadnu, zabiju se a jsem na začátku. Takže když se chci dostat tam dolů k tomu čtverečku bílému, to znamená, že zmáčknu šipku dolů, proměním se na zelenýho a propadnu zelenou. To znamená, že když teď skočím takhle dolů, tak tady se zastavím třeba, ale skočím sem, tak propadnu tou oranžovou zelenou, protože jsem zelený. Takže já musím takhle na modrou a můžu propadnout. Myslím, že na tom není nic složitýho, akorát ty další levely potom už budou taky trochu komplikovanější. Tady vidíte, že chci dostat tam, tak buď to můžu celý obejít takhle, anebo zmáčknu šipku dolů, jsem na zelený, zastavím se tady, fialovej a jsem tam. Vždycky máte jakoby víc možností, jak to kolo dokončit. Já jsem tady udělal pár, myslím, že tohle jsem udělal ještě to další. Pak jsem to neskoušel, protože jsem si řekl, že natočím let's play, tak ať si tolik jakoby toho neprozradím. Aby to bylo pak zajímavý, protože kdybych viděl, jak to vyřešit ty levely, tak by to asi byla taková sranda. Jo, tady jsem se už trošku trápil a to bylo poslední kolo, co jsem hrál. To znamená, že když tady proskočím, tak tady si zabiju. Takže jdem do červený. Teď můžu teda skočit na tohle. Skoč tam. Tak, teď můžu tady proskočit tohle. A teď musím. Teď tam nemůžu skočit, kdybych propadl tou červenou. To znamená, že když skočím sem. Teď můžu takhle proskočit na to. Můžu tam? Super, tak. Bezvadný. Tak tohle kolo už jsem nehrál. Aha, ok, takže. Tak jdem takhle. Tady jinam nemůžem. No vlastně můžem na tu zkusit tuhletu. Že tam vlastně nevyskočím nahoru. Dobrý, tak jdem tady na tu. A teď počkat, ale kam se dostaneme teď? Jo, můžu vlastně sem? Ne, nemůžu, to propadnu dolů. Sakra, tak já nevím. Tak. Nevím. Já zkusím tuhle. Jo, vlastně, sakla. Takhle, sakla, super. Tady nahoru. A teď, když dám tuhle, tak můžu skočit sem. Jo, super. Můžu vlastně poskočit až sem. Tam nahoru. Bez vás, to můžu celý obejít takhle. Super. Teď si jenom proměníme takhle dvakrát. Nebo jednou teda. A jsme tam. Tak. OK. Takže, půjdu oranžový. Můžu na modrou. A když teď budu. Teď byla dobrá fialová a můžu vyskočit sem a jsem tam. Super. Nevím, kolik to má levelů, nevím vůbec, jak je to dlouhý, ale jak tak na to koukám, tak to začíná být čím dál složitější. Sakra. Počkej, takže tady bych asi skočil takhle. Ne, tam nemůžu. Super, takže. No, to není moc super. Takže se proměníme na oranžovou, skočíme sem. Teď můžu proskočit tamhle nahoru. A teď bych mohl zase na oranžovou, když skočím tamhle. Tak na modrou takhle a proskočím sem. Super, nahoru. A teď už nemůžu, takže na zelenou a sem. To byla kravina, co jsem teď udělal. A teď se nedostanu. Tohle byla pěkná kravina, jsem měl vyskočit nahoru. Spíš. Sakra. A to nevím, co zabijeme. Takže znova takhle. Takhle jsem to udělal předtím. Takhle, op. A teď takhle. Teď, jo, teď na tu zelenou nahoru. Takhle. A teď, sakra. Teď můžu na, když půjdu na oranžovou bych potřeboval. Teď nahoru nemůžu, tady propadnu. Sakra, nevím. Když skočím na tu zelenou, tak se nedostanu už nikam, tady to spadnu. Sakra, nevím. Tak nahoru. Tak, nevím. Tak ta modrá, tady jsem už byl. A sakra. Kam dál? Už jsem na to možná přišel. Teď jsem se dostal nějak sem nahoru, proměnil jsem se tamhle na červenou. A teď můžu vlastně nahoru, že jo, sem. A teď bych to mohl proskočit tamhle, tu červenou, tak. A teď, když se promění na fialovou, tak už to vyskáču tam.
Snad. Jestli to nepokazím nějak. Ne. Uf. Už jsem se bál, to by bylo hodně špatný, kdyby to teď pokazil. Proč to nemůžu? Aha, já můžu poskočit. Sakra. Jsem trochu nedomyslel. To znamená, že já potřebuju červenou, ale to taky nemůžu, protože když se dám do červený, do zelenou, tak tam budu propadávat. Sakra! A jsme zase, ne, nejsme v konci, nebo jsme? Počkat, můžu, jo, jsem, jo, super, ty bláho. Koliká ty takové, to asi čtvrtý kolo, pátý kolo, ne? A už teď je to pro mě docela pořádný challenge, ty dobrý češtin, Petr. Tak, to bylo perfektní, co jsem právě udělal. Tak, jdeme na zelenou, takhle. Skočíme si sem. No na oranžovou a sem, rychle. Teď můžu tam nahoru. A teď bych mohl udělat to, že udělám tohle. A to asi nebylo chytrý. Sakra. Nebo možná chytrý. Ne, bylo to. Bylo to hodně hloupý. Tak. Teď bych udělal tohle. Proskočil bych tamhle, neproskočil očividně. Sakra. Tak, ještě jednou. Zkusíme. Tak, super. Teď jsme tam, kde jsme byli. Ale. Jsem zelený, to znamená, že... Že bych mohl tamhle nahoru, jestli tam vyskočím. Tak, tamhle nahoru. A teď bych se potřeboval dostat, tam se nedostanu. Tak zkusím oranžovou. A to doskočit tamhle nahoru. Ale to taky... I když tady to, kdybych udělal. Já tady jsem vlastně byl předtím už. Tak já skočím sem. Jo, tady vlastně můžu proskočit tamhle na... Proč jsem nemohl proskočit tu zelenou, když jsem... Já jsem vlastně oranžový. Sakra. Super, dostal jsem se sem. Tamhle jsem byl nahoře na té světle zelený a promáčkal jsem se dolů na tuhle tu tmavě zelenou. Nevím, proč mi to nenapadlo předtím, jsem tam byl už asi dvakrát. A už tam budu. Počkat, já tamhle nevyskočím. Jak se tamhle dostat? Takhle se tam nedostanu. Na oranžovou vlastně můžu takhle. A teď jsem a jsem tam. Super. Možná nejsem tak hloupej. Jak vypadám? Anyways, congratulations, you won! Jsi vyhrál? My jsme to dohráli, super, to jsem ani nečekal, že to dohraju. Tak, ale musíme si asi nejdřív, to tam neměli psát, že teď si o sobě dosmyslím, ale ještě jsem se nedostal k tomu poslednímu čtverečku. To možná ještě bude docela problém, takže počkat. Tak lesem. Když to vypadá jednoduše tohle kolo, ale jak se znám, teď se to nějak trochu seklo. To je zvláštní, že se sekají takovýhle hry. Počítači, co to děláš? Počkat, jak se tam ale dostanu. Můžu sem nahoru. Jo, takhle, aha, jak jinak, že jo? Op! Ta-ta-ta-ta! You won! Ta-ta-ta! Počkat, jak you won? Maybe... Made by... Aha, okej. Okay. To znamená, že jsem sice vyhrál, ale tady budou asi ty tulky a ty budou provázený ještě nějakýma kolama, takže ty si ještě taky zahrajem. Vyprkočil sem. Hop. Proč se to tak seká teď, ta hra? Teď je to úplně... Je to pixelový, takový... No nic, no. To je prostě můj počítač. To je šikulka, viď? Viď, šikulka, no, to víš. Tak. Ur! Ačkat. Teď nevím, kam bych tady... Tak jdem sem. Do černoty. A teď. Jo, teď můžu sem, že jo? Vyskočím tam nahoru? Jo. Ale teď nevyskočím. Jo, teď vlastně můžu tamhle na oranžovou. A zase nahoru tamhle. Teď můžu takhle sem. Teď proskočím tamhle. A teď bych potřeboval být. Ne. Jak se dostanu? Potřebuju přes ten, buď přes oranžovej se tam dostat. A nebo přes modrej. Počkat, tamhle. Tamhle nahoru, když vyskáču. Dostanu se tamhle. Ne, tam asi to neproskočím, když jsem tmavě modrej. Potřebuji být světle modrej. Když teď se přepnu na světlo modrý, tak propadnu skoro všude. Nebo ne? Padá, seká se, dobrý. To je blbý tohle, to je špatný. Nebo sem? Ne. I když? Vlastně možná jo, počkat, já vlastně můžu udělat... Ne, nemůžu. Tak teď fakt nevím. Musím zpátky sem. A to je spíš nějaká fialová, koukám, než modrá. No to nevadí. Takhle sem. A teď vlastně můžu, ne, nemůžu nic. Nevím. Aha, proč mi to nenapadlo? Chci proskočit tady a teď můžu vlastně sem. A až sem a... To bylo chytrý, fakt. No nic no, jako bych se neznal. Další kolo? Ne, jde po začátku. OK,
Takže to by bylo asi všechno k téhle hře. Já vím, že to je taková obyčejná hra, ale tak vy asi víte, že mám radši tyhle ty obyčejné hry, než abych vyhledával nějakou grafiku a tohleto, že radši spíš tu hratelnost. Ale očividně se můj počítač seká i u takovýhle hry. No nic no, ale jsi šikulka, já nebudu tě pomlouvat, tady miláčku můj dobrý. Tak jo, uvidíme se u dalších videí, já se poroučím, mějte se krásně a čau!